máme to další video. Nebo, nevím, ale mám... Měl jsem nové Robuxy a... Jak Ryder říkal, aby jsem si koupil to jeho triko. A díval jsem do tohle video. Mě se podívá. Tak bych... Ocenil jeho triko. Protože mě žádný jiný tričko jako vždycky nenapadlo. A... Jsem tady asi tak hodinu hledal dílek, který mi pomůže s natáčením. Což znamená, že jsem tady hledal do té doby, než se otevře CDčko. Což mi přišlo blbé, protože jsem musel tady hodinu čekat. A mám tady ten svat za 300 robuxů. Jako mě to přišlo takové dobré, protože máte tady k tomu nové auto. Jo, potom vám ukážu ještě ten update. Jo, jestli se to viděli už o Vendaliho, tak vás nechci jako takhle přerušovat, já jsem to taky viděl. Takže... Vlastně Vendali Roblox kanál. Má to tam giant bossa, jako takové chicken, slepici. Kterou budu asi zakoupit taky. A z toho, že se najdete přesně tohle auto. A my si asi teoreticky jdeme pro ten jetpack. Takže jinak my získáme foil do té rakety, jo, a od tohohle updateu je raketa. Updatela a tady je nevylítající talíř. A vlastně tady by ta boss chicken, ona, by vlastně to, tady je takové, z toho krystalu se stalo prostě vajco. A když dáme hodně toho rocket fuelu, tak potom vlastně... Tak na tohle nekápnem. Takže asi budeme to. Co dělám? Asi budeme hrdina. Půjdeme si proč. Jetpack. Ale zase mám z toho hot roda. Jestli víte, co je to hot rod v angličtině, tak napište do... Jo, a určitě dejte ten subscribe a like. Do komentářů prosím napište, jestli chcete fakt hodně mecity, protože ten mecit mi strašně baví. Už to mám rank 43, moje minulé video z toho mecity, jako už nevím, kolik jsem měl rank, ale to bylo asi tak už před měsícem, já jsem nevím. Jo, a můj brácha se mnou nenatáče, protože nehraje mecity, jest tam nemá. Jo, a mě si můžete přidat do kamarádu, jestli hrajete Roblox, blazen jenda. Je moje jméno. Moje slova mu říkat nebudu, protože bys mi řekli účet. Je to z vás, kdo je hacker. A já jdu si projet pack. Co si pro něho? Že já potřebuji tamto auto a to vyskat, když se budete tu čekat. A tam v tom jsou dva polisáky, jeden mám tam svat. Takže nevím. Ale se to dobře podobá. Měm já. Red. Blue. Red. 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 Tak. Red, blue. Tak, ale my tam... Ty vole. Jsem skoro umřel. Ale teď... To byla...
červená, modrá, tyvo. Tak. Tohle je blbý, že to je flashe. Vy vlastně, když chcete sprintovat, tak vám to prostě nejde. Běžíte strašně rychle v tom CDčku. Jestli chcete mít flash a jetpack, to dokonalou kombinaci, tak vlastně nejdřív jetpack připomínám, protože ten flash. Když máte první flash, tak je to potom těžší. Takže vlastně ten flash je rychlý, a vy když sprintujete u tamtoho, jste mega rychlý. To potom není dobrý. Vy jste prostě mega rychlíci. Jsou prostě mega rychlíce. To znamená, že vy prostě nemůžete tu flashovou rychlost prostě někde dát na mapu. Jako nejde fakt. Upozorňuju vás. Že tohle už zůstalo mnoho lidí. Hraňme si to. Hodně lidí už umřelo na to, že měla první flashe. Chtěli toho i toho flasha. Teda, měli první flasha a potom toho jetpacka. Vždycky umřeli. To se stává hodně. Mně už se to stalo taky. A nechci, aby se to opakovalo. Že radši. Radši prostě to. No, nechápu. Ale podívám se, kolik je tam celou toho Rocket Fuelu. Bych mohl toho jako pomoct. To. No tak tohle jako... Tyvo! Takže odporím. Nebudeme dneska hrát něco, to já se fakt omlouvám, ale jako... To fakt naštvalo. Ale byl bych fakt rád ten like a odběr. Subscribe, prostě like. A já nevím, co si zahrajem, protože to jako mě... Mě to hodně prostě tyklo, protože já jsem nevěděl, co dělat, tak mě napadlo na to četlo. A napište do komentářů, co chcete zahrát. My si dneska asi budeme asi, já nevím, mám ve všech hrách všechno. Takže, nemám asi, já nevím, ale tady tohle hra Heroes Online, nevím, co v ní mám dělat. A dneska se zahrajeme Admin Commandy. Znám několik písniček do rádií, mám je u babičky všechny vypsané. Máme gej. Hej! Načítaj se. Tohle je... Ukážu vám to moje animaci, moje triko. Nebo to mám stejnou. Takže na jinou animaci mi už nevyšlo prostě od boxy. Takže mám tohle. Na animaci Raidera mi nevyšla prostě. Mi nevyšly roboxy. Mě prostě... Kde? Ty! Do toho kapečku! Tak tohle. To si! Tohle to lidi asi nedáme. Jak máme tu velkou gravitaci. Ty vol! Ty ol! Tak dejím si i mě, ty vol! Já jsem umřel, protože v tu chvíli, když jdou free all. Já tady mám za 150 robuchů, to? To si! Já se fakt omlouvám, ale asi budu spastný. Ale fakt jako, ten typek, co udělal tohle gravitace, byl fakt retard. Protože un, ty, mám kapslok, un, gravitace,
slámy. To si... No. Gravy. Ty. Gravitek. I tak teď jsem vlázná. Mí. Gravitek mí. Tak jako... Nezmá jiný server. Tak jako fakt ne. Vidíte? Já jsem byl 20, taky. Tady vám ukážu toho Vendaliho. Pardon. Vendali. Umíte, ale ty ho když to šláme. Tohle. Ty. Tady. Vendali Roblox. Roblox chci, Vendali Roblox kanál, jak, tady, vidíte, tak, tady máme Vendaliho, a tohle, je to vyhadl, video, tohle je housebox. Ještě před třináctkem videíka bych vám chtěl říct. Jo, no to se jenom celou dobu samozřejmě, Vendali, já nemám. Ty! Se taky nasvím tohleto. To si proč? To si? Hej! Jupi! Jdu si pro... Thank you, ale jako já se chci vzít admina. Hopky dupky. Robot. Tak, já tak dám jenom. Jo. Karl. Ty. Jo, dobře. Ní. Dan. To je doma. Nevím, jestli mám dobře. Jo, mám to dobře. Mám to jenom, že tyhle mám něčeho animaci. Jo, a tak si přidejte do toho. Do friendu Davervos. Je to můj je to ten můj bratranec. Ještě. Davervos. Ten. Davervos. Se to píše. A tak budu muset. Chardy. Davervos. Dupy, a takhle on vypadá. Juju. Despacito, je to ale posledná svině. To fakt není normální. Tam kam se napojím. Je to... Nevím. Ale není to tam normální. Já to nechápu. Já to fakt nechápu. Nevím. Fakt nevím to natočit. V Robloxu, ve všech hrách, skoro všechno, ale v tom, jdeme hrát Murder Mystery, to je jediná věc, co mi napadá. Fakt, Roblox je dobrá hra, když tam máte dubkři, tak je to nejlepší. Jestli myslím, že někdy konečně budu mít na té Robloxy 2000 a koupím si tu ninja animaci. Protože ta ninja animace přijde, že je nejlepší, ale já si šetřím na privátu. Já se nešetřím, já si šetřím na Wolfie. Jo, na Wolfie. A tamto animaci. Šetřím. Ono
What? Jenom. Tak jdeme. Jenom si stádím, jo, počít, musím nachránit toho dítě, jo. Vezmu učí svojho medvedíka. A jdeme si ho chovit a... já lovím vrabra. No tak nevím, no. No tak vím. Hej, ale jako... neznám hru, které by mi někdo dal prostě klid. Neznám prostě. Ale tohle. April Fools. Tak to nevím, ale April jsem si tam koupil za 15 Robuxů. Si pamatuju. Jsem měl 63 Robuxů. Jsem si to koupil. Koupil jsem si to. A potom mě by to April Fools. Fakt nevím. Ale byl tam prostě update. Druhý a... já tam chci jít. Ale jsem to tam objeví. Pojď. No, má vyskaček. Pardon, jsem fakt ale trochu nachlazená. Jo. A navíc je asi tak... jo, je za 5 minut 7:30 večer. Takže je to fakt šílený. Nebo já jsem šílený? Já jsem nevím, ale... ale fakt jako, tam jsem si koupil April. Myslím, že to bude dobré. Počkejte chvilku, kolik je, tak nebudu mluvit. Natáčím video. Dobře. Čau. Tak, jsem zpátky. Teď nevím, co jsem chtěla. Jo, a víc. Už. No, fakt. Pardon, to nás to musí. Mám na to furt, ale jako je to prostě blbost. Je to prostě blbost. Neměla jsem si to kupovat. A aspoň něco. Jo, a mám tady tu. Mám koupen. Aha, nikdo má být pro mě. Ale vím, že je tady nové. Event Egg. To vím, že je to nové. To bylo v minulém updateu? Co nevím, ale jo, to bylo v minulém updateu. Ale stojí strašně hodně. No vlastně, 3 miliardy. Za tuhle pánvičku? Si jáš srandu. Dívejte, já tady mám. Už. Tady v eventních petů. 2 eventní pety. A další eventní pety. Fakt nechci. Protože ten jeden z nich dává taky 4, 4, 4, 4, 4, 4. To znamená 444 000. Já si šetřím na toho vejce. Pardon. A chci, aby vypadlo tohle. To je fakt obří blob. Ani nevím, proč chtěla, aby mi to padlo. Když stejně. Fakt. No. Asi zkusím najít poslední hru. Zkusím něco. Chris. Dobře, jestli na mě nenapadá, tak jdeme s helikoptérou 3, tady Crazy Bank Heist Obby. Ale fakt jako... nechápu. Dnešní video, nechápu.
Nechápu to prostě. Tohle to se mi nestalo. A jako já jsem vlastně... nevím, kolik jsem natočil videí. Zahrneme se obíčko, obíčka mi jdou nejlípe, nejlépe. Mojemu brachovi ještě líp, ale já to umím taky dobře. Ale já robuxu. Disky do boxu. 300 do boxu. Let, 600 do boxu. No? Některý hrách to ukazuje, že máte prostě tolik do boxu. To je právě dobré. Že ti je bráchu pregu, že má tolik do boxu. To nemám. To je prdela, já jsem tě nechtěl. Já vím, co mám dělat, tu šubu. Mám tu šubu, já vím, co mám dělat. Proti mi. Fakt jako. Hopík, tak. Ukaž. No ty nevidí nás. Budeme asi... Což máme jen kou? No, to budu radši polda. Rider polda. Jako v jailbreaku. Rider polda. Nepotřebuji mít všechny. My jsme to mohli za to, aby jsme to mohli pásit. Dobře. Chickpack. Kolik? Po 200 robuxů. Blbost. Tak. Já jsem si říkala, co je tady tolik obleku. Jako, už jsem to viděl u bráchy. Aspoň jo, já to nevěděla, jak jsem to provolil. Tak a jdeme. Jdeme. Ale doufám, že to bude naše normální oblečení. Můžeme jít. Díkaj, no, to už pracovat. Hihihihi. Dopiju test, nazdar. Nejdu pracovat. Ježiši. Zalubrákáme za to. Tady je. No tak to není mecete. Já jsem frajeři, to není mecete. Mecete je skoro nejhranější hra. Potřebujeme. Potřebujeme kartičku. Čau helikopter. On má syn a nosy. I to je dobré. Je dobrý helikopter, neumíš nic. To si! Aha, umíš něco? Umíš? To je fakt těžké. Máš pravdu helikoptéro? Co dělá? Helikoptér. Jupi, nejde tam skočit. Já vím, co se má dělat. Už vím, co se má dělat. Asi už jste to pochopili i vy. To si! Co se vlek? Jaká kočička? Dám ti subscribe. Čau. Subscribe ti nedám. Nechce.
Ty vole, kam se... Počkej, je to spawn point. No tam není checkpoint. To tě na tom náhodou nemyslím, tak budu pěkný blbec. Takže tady musí být checkpointy. U každého obíčka jsou checkpointy. U každého obíčka jsou checkpointy. Ten typek se tohle oby vytvořil, neuměl oby. Protože v každém oby je aspoň jeden checkpoint. Ale tady v tomhletom obíčku není ani jeden checkpoint. Takže tvůrce mapy není dobrý. Mně přijde. Nevím jak vám. Ježiši. Tady umřu. Měl teleportel takový typek. Ježiš. Ten typek se tohle vydala na taky měl teleportel. Jsem se fakt lepil. No pík. Ale jako tohleto obě je docela těžké, takže nechci, abyste to hráli, protože v tom, takže budete naštvaní, že furt umíráte. Já obíčka nemám rád, ale na videu to budu muset, když je, ty, můj brácha má strašně rád obíčka, i když ví, že jsou to blbosky, hraje furt blbosky, tak ani nevím, fuj. Já se tam ani nechci dívat, protože jako já z toho to jo, ale já What? To si... Aha, já jsem to kdybych byl za tanky. Tak by to bylo jako hodně blbé. Protože tady nejsou checkpointy skoro. Skvět, bychom se měli narodit tam u toho. A nevím, proč se spavnul tady. Ale ten typ, ten tvůrce mapy nebyl dobrý podle mě, protože prostě nedal jsem checkpointy. A bez checkpointů to není oby. S checkpointama je to oby. Proč jsem skáču? Co jsem za idiota? Když jsem to tam sebral? Haló? Co já jsem za idiota? Ty vole. No, tak tohle to... Wow. Fajn. A víte. Já vím, co mám dělat. Myslel, že to má nějaký limit. A ne, že je to tak lehká. Super. Máme golden key. Super. Neruš mě při práci. Tak mě neruš jako. Už vím, co mám dělat. Musím trafit. Je tam ten teč. Hm?
ale další text to nevíš. Konečně. Co teda? Protože to oba se jenom porazím. Já jsem to čudil. Já vím, že je to boss. Taky nevím, jak to vůbec se nikde neporazím. Aha, tak chápu, mám udělat první to, ha? Hledat? Po. Aha. No tak to je dobré. Když to tak je vidím. Mě by zajímalo. Ježiši. Já jsem ho trefil jenom jedno. Tak bohem.
dost boj, bo. Když jsem ho ubral, tak strašně. A co jako? Když získám čestku, co se stane? Jako? Co získám za věc? Ok, kartu. Kika. Já jsem tam dostanu... Tam to mám dostat. Aha, je to tam. Progresujete. Doktor, bro. Tak to je fakt. Dobré, no. A co teda? Když já mám tu kartu. Tak co se teda stane? Dobře, tak mám zabít. No.
Promiňte, že jsem dlouho nemluvil. Ale tohle bude všechno. Víc už nemůžu. Tak mě neuvidíte. Takže dám ne. Píp. Tak. Takže... No... Čau.